A teď se vám pokusím vysvětlit, proč se tyhle divné věci dějou, proč britský parlament vypadá, jako by tam všichni zešíleli a proč lidi Britové šílí, proč lidi v Evropské unii myslí, že Britové jsou naprostý blázni a cvoci a neví vůbec, co chtějí. Ne, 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 oni ví naprosto přesně, co chtějí. Je to kombinace toho, že oni naprosto přesně ví, co chtějí, naprosto přesně ví, co mohou udělat, co nemohou udělat a to je asi to zásadní. A plus ještě důležitá věc, na kterou hodně zapomínají i třeba novináři, kteří analyzují a neznají úplně Brity, britskou povahu a analyzují britskou politiku. A to je právě ta britská povaha. Zatímco, když si sedne novinář třeba český a chce nějak zanalizovat Německo nebo Francii a podobně, tak je to poměrně jako normálně prostě si to nastudujete, děláte rozhovory, čtete v uvozovkách jako to, co vidíte, tak to platí. U britské politiky je to složitější. Pokusím se vysvětlit, proč. Tím, že je tam tak velká demokracie, tak je to podobně jako v Čechách. Taky vy vlastně volíte své poslance do sněmovny za svoji oblast, za svůj kraj, řekněme. V Británii je to stejné. A tam ty poslanci vlastně se musí chovat tak, jak chtěla jejich oblast. To znamená, že pokud určitá oblast, ten obvod, vlastně obvod toho poslance, volil Brexit, tak on by se měl chovat a ty lidé z té oblasti ho velice pečlivě pozorují, jestli on hlasuje tak, jak oni chtěli v souvislosti s Brexitem. Když ti lidé volili v tom obvodě převládalo Remain, tedy zůstat v Unii, tak zase ti voliči, ten dotyčný poslanec by měl dělat všechno pro to, co nějakým způsobem oddálí nebo zničí odchod z Evropské unie, nebo víceméně. No v podstatě teď už ani není o to, oni už ani nechtějí dohodu. Ani nechtějí, už nikdo už ani nechce takovou tu dohodu, aby to bylo jako, že ta dohoda sice bude, že nebude Británie členem EU, ale zároveň bude víceméně podle pravidel a podle peněz, který tam odcházejí, tak zůstane vlastně tím členem. Tak nikdo takový, už vlastně lidi už nechtějí najednou jako kompromisy. Lidi chtějí buď odejít, nebo zůstat. A to ty poslance vlastně staví do šílené situace. Takže nikdo se neodvážil podpořit tu dohodu, protože dohodu, to jak jsem dělala reportáže a stále ty nálady platí, před parlamentem jsou permanentně lidé, Britové jsou už úplně, buď jsou naštvaný, nebo jsou už strašně unavený z toho. A všichni už chtějí, aby to skončilo, to dohadování kolem Brexitu. A v tom měla Theresa May pravdu mimochodem. Dohoda se jeví jako nevýhodná. Nechtějí ti, co chtějí Brexit, protože prostě nechtějí žádný podmínky, chtějí si to všechno znova ustanovit prostě sami. Bez podmínek. Ti, co nechtějí Brexit, tak ti ví, že jim ta dohoda zabrání v tom, aby spousta z nich pořád si drží hlavě to druhé hlasování, i když prostě je už evidentní, i když myslím, že už i oni pochopili, že druhý referendum nebude. Tak pořád doufají, že různýma odkladama, čili jako se dosáhne toho, že se nakonec Unie neodejde. Proto třeba ti podporují ten odklad, jo? Když to vlastně ten odklad zároveň do června nepodporují ti brexitáři, protože sice už jde o nějaký pitomý 3 měsíce, navíc v Unii to už nikoho nezabije, ale jde o to, teda kromě toho, že tam každý měsíc, každý týden odtýkají ty peníze, ale jde tam z Británie, ale jde tam o to, že oni se bojí, že se to bude pořád prodlužovat, anebo prostě oni mají pocit, že ty politici jednají nějak za jejich zády ještě a něco jako proti ním kujou a že do poslední chvíle něco udělají ještě, jo. Takže vlastně všichni jsou pořád napnutí a proto chtějí, aby už to skončilo. Kromě těch, kteří zase doufají naopak právě to prodlužování nekonečný. No, takže ti politici prostě nemohou, prostě žádný poslanec, ani ten jeho obvod byl pro nebo proti Brexitu, tak si neveme na triko hlasovat vlastně ohledně dohody, jo. A zároveň si nikdo nechce vzít na svědomí, že si vyloženě odhlasoval tvrdý no deal Brexit. Protože samozřejmě, kdo ví, co se po tvrdým Brexitu bude dít, že jo, nejsou ještě pořádně úplně do detailu dořešený věci na hranicích, neví, co když se stane něco se zásobování, nebo budou následovat teroristické útoky, nebo se opravdu vymkne nějak situace, nebo se zhorší všechno. A teďko třeba ekonomická situace a podobně. Co když opravdu se náhodou stane něco strašného? A teďko každý, kdo potom hlasoval pro tvrdý Brexit, tak bude to mít na svědomí v podstatě. Jo? A oni mu to prostě otlučou o hlavu. Oni jako všichni chtěli tvrdý Brexit, jako tak, že vlastně neodhlasují dohodu a ten tvrdý Brexit jako automaticky projde. Ale v momentě, kdy byli postavení do toho momentu, že opravdu musí zvednout ruku pro Brexit tvrdý nebo ne, tak spousta z nich, neříkám, že všichni, ale prostě ta nadpoloviční docela velká většina,
si odhlasovala, že ten tvrdý Brexit nechce. Prostě to si nelajzli. A to naštvalo teda hodně lidí, to musím říct, spoustu těch, a zvlášť těch, který, protože ty, zvlášť těch budou mít velký problémy ty poslanci, který jejichž obvody opravdu chtěli odejít, jako tvrdý, ale tvrdý Brexit, tak ti někteří opravdu hlasovali i pro ten tvrdý Brexit, že nechtějí tvrdý Brexit, a ty si to podle mě hodně ještě vypijou. Ale to všechno bude po Brexitu, protože už si všichni brousí zuby hodně na politiky svý. To se budou dít velké věci v Británii ještě po Brexitu. Takže to vysvětlení k tomuhle. No a samozřejmě to odhlasování, to prodloužení, to potom bylo jenom evidentní. Proč se to odhlasovalo? Protože většina z nich teda si řekla, no tak získáme nějaký čas, to není nic proti ničemu. Tak to se teda odhlasovalo. Navíc ono konec konců to vypadalo, že vlastně, když se nedohoda, jo, dohoda, žádná dohoda, bez dohody, tak teda, že se ještě odhlasují 3 měsíce, že možná ještě něco vyjednají lepšího, tak to se teda nakonec si řekli, že asi tím nic neskazí, když to odhlasujou. No a samozřejmě odhlasování to, že to referendum platí v tom roce 2016 a že žádné jiné prostě nebude, tak to bylo jasný, že nic jiného odhlasovat nemůžou, protože tím by popřeli demokracii a ukázali by vlastně těm lidem, že už nemusí k žádným jiným referendum chodit, protože by se nerespektovaly výsledky, takže to bylo jasný od začátku, že žádný další referendum prostě poslanci nepovolí. Nemůžou dovolit, to by otřásli, to by i Magna Charta se 3x v kamenech obrátila. Takže tak, to je takové vysvětlení pro to, co se děje. Takže a samozřejmě Britové, britská povaha je hlavně v tom, že Britové často odkládají věci na poslední chvíli, jsou takový, spíš se snaží hodně strategicky jednat a víc strategicky jednají, než třeba, nevím, jak to říct, jo, než třeba Britové mají rádi dělat si práci pomalinku, postupně ve svým klídku a strategicky rozmýšlet si tohle, hodně všechno odebatovat. My Evropani z kontinentu, nejen z Čech, jsme spíš zvyklí, jakože rovnou přijdeme, tak nějak si to probereme, co budeme dělat a pak nedem, šup a už pracujeme. Britové to dělají naopak. Zatímco my, řekněme, 80% času věnujeme té samotné práci a 20% nějakých jejich strategii, nebo i třeba co se týče politiky, tak 20% možná i méně strategii, 80% exekutivě, tak oni to dělají úplně obráceně. Pro Brity je důležitý strategie, domlouvání, obchodu a podobně, a až vlastně těch 20% je ta exekutiva. Což je taky možná důvod, proč se stali světovou velmocí a tak dál, ale je to strašně otravný. A taky proto jsme my pracovníci z kontinentu, zvlášť ze zemí východní Evropy, protože jsme takový jako makači dříči, což jako pak jim bereme práci, proto oni chtějí z té Unie odejít, protože nás berou jako hrozbu pracovní. Jsme taky moc pracovětí na ně. Oni radši debatujou. Takže asi tak, no. Každopádně mějte se pěkně, hezký den přeje Janina z Londýna.